Jsou to tedy čtyři práce Petra Nykla, které pocházejí z 90. let. Říkám to záměrně, z které doby pochází, protože když diváci vidí často tohle netopíra, který nahoře má vlastně takový jakýsi deštník nebo padák, tak jim to připomene Chobotnici. Chobotnici od v Chobotnici tedy ten návrh na městskou knihovnu, který pak se nebyl realizovaný, takže se mě ptají na to, jestli náhodou Petr Nykl neovlivnil vlastně autora Chobotnice. Musím říct, že ne, opravdu žádnému kontaktu tam nedošlo. Takže to jsou čtyři netopíři, vlastně ty jejich tváře nebo tělíčka, jak se různě transformují. Petr Nykl, co týče komiksu, tak vlastně žádný komiks nikdy nevytvořil. Ale v jeho díle můžete vidět, že on pracuje hodně s podvědomím, je tam takový jakýsi arbre, to znamená jeho vlastně přenesení jeho jakéhosi podvědomí do výtvarné techniky, a to znamená nechává se dobré projevit to, co je v tom jeho podvědomí, a pracuje velmi často s barvami a s úplnými tvary. On dokonce jednou mi řekl, že neudělal žádnou nikdy rovnou čáru, tedy do pravého úhlu. Jo, že žádný pravý úhel nikdy neudělal, ale si všechno dělal úplně. Což je možná vlivem jeho maminky, která na Moravě v době normalizace vlastně navrhovala na padlech na Moravě, navrhovala dětské hračky a ty všechny hračky to byly takové ty nafukovací. Možná jste viděli tu výstavu, která byla v Praze v Letohrádku, nebo v Letohrádku Hvězda, tak to právě ho velmi ovlivnilo. Proto nikdy žádný pravý úhel a všechno oblé. Ještě 90 dobu 10 let, takže ona neustále malovala 10 let, pak až z 80. let, ještě 90. letech po dobu 10 let. Takže ona neustále malovala 10 let, pak až opravdu toho měla moc, nebo už to nesládala, protože, jak říkala, tak měla pocit jednoho dne, že skoro žije myš, tak toho nechala. Začala se pak věnovat dalším komiksům, a to je komiks, který tady vidíte a nechce skočit. To je komiks z roku 2005. Hlavní hrdinkou je tedy Anna, a ten příběh je o její nějakém dospívání a zraní na začátku 90. let, to je po listopadovém období, kdy se musí vyrovnávat s mafií, tady k Rusku a podobně. Určitě stojí za přečtení. Tady jsme se snažili ukázat, že tady vidíte nahoře vlastně ty originální kresba tuškou, takže zblízka vidíte, že to je kresba tuškou, kterou pokud ona naskenuje, takže tady už je pak ten sken, to znamená ten tisk, a v případě počítači to dopracovává, vlastně mi začne vytvářet ty bubliny. Jo, tady si všimněte, že žádné bubliny nahoře nejsou v té originální kresbě. To všechno ona udělá až potom počítači. No a v dnešní době, no, v květnu, v červnu 2011 vydala komiks, který se jmenuje Divoši. A tady vidíme, že už ho nenechala černobílý, ale je barevný, takže opět zase jde vidět tady vlevo a vpravo. Vlevo originální kresba tuží, to opravdu originál. Vpravo je to naskenované a v počítači upravené, zase dodělané bubliny, plus vlastně to vymalovávala počítači jednotlivé ty plochy, takhle zabarvovala. A pokud chtěla nějaké speciální efekty, tak si vzala akvarelové barvy, třeba vidíme tady, a vlastně tyhle všechny věci dělala si ručně, pak to naskenovala. Takže není úplně pravda o ní, že by to domalovávání dělala prostě v počítači v nějakém Photoshopu, ale vlastně některé věci, které ten počítač by neudělal, tak jako ona se přála, tak si to dodělávala prostě ručně a pak si to tady naskenovala. Takže to je komik z Luci Lomová Divoši, který vykládá o návštěvě Martina Friče v Americe, Jižní Americe. Je to velmi zajímavý komik, zrovna bych ho doporučila, protože je podle vlastně pravdivých skutečností, podle deníku Friče. A on totiž Frič, já to na něm prozradím, on když tam pobýval v Jižní Americe, tak on tam splodil také svého potomka. O tom ale ta rodina Fričových, který do dneška žije tady v Praze, vůbec netošila a dozvěděla se to vlastně před 2 lety, že tam tady se narodilo dítě Fričovy holčička, dneska ještě živá z vitální paní, které už je skoro 80 let. Českého komiksu je jeden, který určitě by patřil pod takzvanou generaci nula. Generace nula je skupina, která vznikla v roce 2000, kdy vlastně několik autorů, Jiří Kronus, nebo potom také Jan Baba, nebo Vojtěch Mašek, či tady vedle Jaromír 99, Jaromír Švejdík, vlastně měl jako výstavu, která tady pak
nebo ta výstava byla v roce 2007 a 2010 vyšel katalog z téhle výstavy, ale jde o to, že to vlastně tyhle mladí autoři vydávají komiksy od roku 2000 a vlastně 2000, takže tři nuly tam máme na konci, tak proto generace nula, což je takové dneska brané zpětí, jakože to je prostě komiksová generace a určitě by do ní patřil také Karel Jirje. Takže Jiří Krust a Voleman a potom tady vpravo jste všichni poznali Jaromíra Švědíka, jehož pseudonym, umělecký Jaromír 99. On to dříve velmi dodržoval, dneska se můžete setkat s tím jeho příjmením Švědík. A vlastně tu literární složku tvořil Jaroslav Rudíš, je to Alois Nebel, takže dneska film, vlastně film, který hodně pomohl tomuhle komiksu, tak tady zase můžete vidět, že to je originální vlastně kresba, fixou, ale vidět, že to první si to předkreslil tuškou a pak tady tou fixou to různě vybarvoval, pak to naskenoval a v počítači upravoval, plus to dělával bublin. Jo, takže ty bubliny dodělané jsou všechno. A jde vidět, že i některé vlastně ty obrazy úplně přetvořil jako naopak, to znamená, tam by byla bílá ploka, nejdou černá. To se jde vidět tady, to znamená originál a potom ta naskenovaná verze upravovaná v počítači. Inspirací byly billboardy, to znamená různé reklamy, takže proto je tam vždycky taková plocha, na které vlastně billboard vlevo jsou tu dva lidé, kteří sedí v okraji, může to být reklama na margarín nebo na chleba, ale předtím je člověk, který je úplně zrovna kůže, vlastně nepláhne na ten chleba nebo na ten margarín. No a potom opravdu úplně je zase chlapec, miminou dítě, patule, které drží rukou láhev, zvíněto na té vynětě je vlastně takové dítě. Což je paradox, jo? Protože to je reklama na alkohol, ale vlastně na té vynětě je dítě. Takže to je zase taková názor, možná až sociální kritika trošku. No a uprostřed je obraz, který za celou dobu, co tam zlatý stav obrutovala, tak sledil asi největší pozornost ze všeho. My tomu pracovně říkáme masturbační karty, jsou to tedy různé masturbační póly. Komik samozřejmě může být o erotice, v rámci vychází erotické komiksy,